Só com medo me desculpe. Não. Só com medo me desculpe. Bakule buď v klidu, teď máš já má oko. Ty krásu, proč tady chýlím, teď mám a má oko, ty vole. Tak. Zase jedu s sedmičkou, ty vole. To už se nenávidím.
Tak proč mi ta zastávka vadí? Co si nebyl líbit včera? Ale tam musíme napisat. Jo, když se tam vůbec. Zajde, hlavně, když se stane. Ale ty hrál, to tam odkrál. Jo, opravdu se mám vyčeku. Takže mi se počítá, jakože máš rozdíl zpásky. Thank you.